Ahoj, já jsem Bartix, vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky. Pokud jste sledovali minulý stream ze Subnautiky, tak víte, že se nám podařilo prozkoumat ostrov, získat nějaký nový recepty, ale vesměs se nám nepodařilo to, co jsme chtěli, třeba recept na Simota nebo na době článků. Takže jakoby v podstatě nic moc novýho nemáme, takže dneska se podíváme asi nejspíš na to a půjdeme asi na další průzkum. Já se podívám do základny, ještě jsem myslel, že bych postavil tu observatoř, protože tu jsem minule nepostavila věci, na ní mám už asi. Mrkneme na to. Tvrzené sklo třikrát, ale mám pocit, že to... No samozřejmě, dokud je noc, tak asi nedokážeme fungovat. Ale ono za chvíli se rozední. Já budu muset udělat víc solárních panelů. Tak, už nám to nabíhá. Jelikož jsem si vzadu udělal vlastně tuhletu odsolovací stanici, nebo jak to nazvat, tak už to dokonce udělalo nějakou sůl. Tak nám to žere hodně energie, takže já budu muset asi vyrobit ještě pár solárních panelů potom. Tady se ještě chytnu dva airsaky a udělám si nějakou vodu a jídlo. Abych se najet, mohl bych si dát jednu lékárničku. Tak, to už by snad mohlo stačit na to, aby jsme aspoň upekli ty pípry. Nestačí, sakra. A nic, já se zatím tady uložím teda nějaký titán. Mám nějaký sklo, zlato, stříbro. Stříbro na to nemám zatím asi žádnou skřínku. Ty skřínky budu muset potom taky nějakým způsobem asi udělat. Ale mám ty stalkerovo zuby. Tady ten nůž vyhodíme. To si vyhodím tady. Tak a vyhodím i tu prázdnou baterku. Co tady ještě máme? Tady udělat trochu pořádek, už by to mělo být asi všechno. Ale to je sklo. Máme potřeba pro výrobu toho tvrzeného skla. Tak já potřebuju v první řadě jídlo, jasně, už dokážeme jedno udělat. Tak já to rovnou sním. A nejspíš by to chtělo rovnou udělat ještě druhý. Nevím, jestli to můžu to vypnout. Já to zkusím schválně vypnout na chvíli, protože ono to opravdu žere strašně energie. To pro začátek asi není úplně dobrý. Ale asi to vypnout nejde. Nejspíš ne, no. To je problém. Či já díky tomu ani nevyrobím. Už máme den úplně. Už máme asi úplný den, ale pořád to nestačí. Sakra, nemáme materiál křemen titán. Počkat, kolik potřebuji toho křemenu. Dva. Či já si tady nějaký seberu. Jestli tady někde nějaký bude. A vyrobím ještě aspoň jeden solární panel, protože tohle to nám prostě neutáhne. Dokud nebudeme mít bioreaktor aspoň, anebo něco jiného, co vyrábí elektřinu, tak asi máme smůlu. No tak to tady není jediný křemen. Vyrobím asi dva solární panely,
Tak to by mělo stačit. Doufám, že teda budou dostatečně výkonný na to, aby to utáhli. Tak jinak tam máme už i mobilní loděnici, takže můžu stavět už i ty v podstatě lodě nebo ponorky, ale jak jsem říkal, nemám na nic materiál, takže, nebo respektive recepty. Tak, přidáme další solární panel. A ještě jeden. Tak, uvidíme, co tyhle ty dva navíc budou znamenat. Tak, energie už se nabíjí mnohem rychleji, takže já si udělám tu vodu. Tak, rozeberu ten šrot, co jsme získali naposledy. Tak. Titan. Tohle to vypiju. A ještě tu máme nějaký zlato, sklo, měď, sůl. Takže měď hodím sem. Tady hodím i zlato. Sklo a sůl sem. Ne, počkat. Sklo jsem si chtěl nechat. Z toho si vyrobím to tvrzený sklo. Nevím, kde to přesně teď je. Tady. Potřebuju 3, mám pocit. A nemám ten zub. Počkat, já jsem ho tady někde měl, ale nevím, kde. Jeden jsem tady měl. Tady. Tak, ještě jedno sklo. Tak, a my budeme potřebovat. Tohle už můžeme udělat, ale my budeme potřebovat. Uděláme si vertikální průles. Dvakrát. Z tamtoho místa. Zkusíme to. Já si naberu nějaký titán sebou. A tamhle z toho bych udělal vertikální průles nahoru. Pokud to jde teda. Ne, nejde to, jde jenom schodby. No nic, tak, ale to nevadí, tak já ho udělám tady. Tak a na jeho vršku udělám tu observatoř. Neudělám, to je málo, takže ještě jeden průles. Nahoru, tak. Bude to takhle? Proč to nejde, sakra? Takže to jsem si udělal úplně zbytečně. OK, tak se dáme sám. Aspoň se koukneme, jak to vypadá. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Wow. Co to? Vystužte trup nebo sníte slavé části. Wow. Co? Tvoje 23. A mě se to celý zroutí. Počkat. Tady jsou někde ty výstuhy, že jo? Lithium. Wow. Lithium tady někde nějaký mám. Nevím, kam jsem si ho dal teda. Ale to jsme nasbírali až... Ne. Sakra.
sebe ho nemám. Sakra, sakra. Lithium. Wow, tak to jsem nečekal, že se mi takhle sesype celý. Měna pevnosti 0,7, 5,3. To je vůbec... Titan. Ty bláho, tak to jsem teda teďkom pěkně pohnojil. Počkej, já jsem se nadechnul. To prostě ta základna... nemá dostatečnou pevnost. Já odstraním tu vertikální chodbu, protože ta... jestli to nespůsobuje ona. Ale něco jsem prostě nainstaloval a celá základna se začala rozpadat. A je úplně plná vody. A já vůbec nevěděl, že něco takového v té hře funguje. Počkej, takže z druhé strany máme špatnou tu pevnost. Asi teda, já to nechápu moc, jakoby, jak to teda funguje. 13,3. Jako dokážu od sebe bez tu vodu odčerpat potom? Tak tohle to nevím, jestli vůbec vyřeším. To budu potřebovat asi vaší pomoc v komentářích. Protože... jako sice tady mám výstuš, ale pořád mi do toho teče voda. A na to budu potřeba asi hodně lithia, abych to dal dohromady. Ty, já budu muset asi rozebrat i tu... já rozeberu i tu pozorovací nádrž teďkom prezentně, protože... očividně to, než by začnu něco takového dělat, rozšiřovat, tak to budu muset celý vystužit, protože... ale to už asi bude nenávratný. To už je asi nenávratný prostě. Jde to opravit, budu... Wow. 3, 2. Wow! Teď jsem se z toho zakašlal trochu. Sakra. Tak, minus 1 HP, co to tady? Minus 3 HP. Minus 0,5. Plus 2 silikonová guma. Co přidává? Vyděsný přepážky. Počkat, já to zkusím dát pod tu podpěru tady někam. Jestli to ještě takhle jde. Tamhle taky. Ještě bude třeba nějaký titán. A budu tam muset dát nějaký ty vodotěsné přepážky. Tak štěstí to se asi dá jakoby vyrobit, protože to nejsou žádný komplikovaný materiály, to bychom všechno měli najít tady. Jo, počkat, potřebuju titán. Tak tohle to teda... tohle to jsem teda nečekal. Otázka je, jestli to vůbec jde ještě opravit jako dodatečně teďkon. Že se podívám na co potřebuji na tu silikonovou gumu.
Semena chaluch, jasně. Já se nějaký, to asi nebudu mít. Nebo jo. Sakra, zrovna začíná noc. Tady ne. Tady ne. Tady ne. Tady taky nebudou. Ačka to... nejde to vyloženě jenom opravit tu svářečkou? Jo, jde. To mi taky mohlo napadnout hned. Já jsem pošuk. Caution. 30 seconds of oxygen remaining. Dobrý. Tak já budu muset, jasně, dobrý, teď si to opravím a já budu muset hodně rozmyslet, jako co můžu stavět a co ne. Tak doufám, že to automaticky odčerpá tu vodu z toho. Ale rozhodně postavím ty přepážky, protože to... Jinak by mohl být veliký problém. Že přesně, když se mi tohle zatopí... Hull integrity restoration. 30 seconds of oxygen remaining. Tak ale tu vodu odsud nevyčerpám. Jo, ona klesá, ale hodně pomalu. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Dobrý. Paráda. Potřebuji vodu. Wow. Tak dobrý. Takže další zkušenost. Možná jsem nemusel úplně dělat jako ty výstuhy, ale no, uvidíme. Až taky rozeberu potom. A dobrá zkušenost, ale a jsem i jakoby docela rád, že tady něco takového je. Že prostě se člověk musí dát bacha na to, no. Tak jo. Takže mezi tím snad bude. Mezi tím snad bude den a já si... No, nebude ani zdaleka. Nevadí. S energií, co je pořád asi jako špatný. Tak tady už mám zase sůl a mám nějakou vodu. Velká láhev, tyjo, to dává 50, tyjo, to je dobrý. Dobrý, sůl a vodu už nemusím řešit, energii si musím trochu nějak postarat. Takže ještě tu sůl si hodím sem. Už si tam můžu hodit asi i to sklo a to tvrzený sklo taky, to zatím teda potřebovat nebudeme. Je dobrý, že to rozeberu za plnou výši těch, nebo vypadá to tak, takže to je dobrá zpráva. Tak, já bych potřeboval už den, ale ono už se bude rozednívat a já sice teda nevím přesně, kterým směrem zase se mám vydat. V moři se prostě orientuje hodně blbě. Myslím, že někam tam tudy. Směrem k auroře, jakoby... Já vím, že teď asi nevidíte nic, vůbec nic. Ale já jsem na tom absolutně stejně a taky nevidím vůbec nic.
takže by to chtělo trošičku rozednívání. Tak tamhle to vypadá, nebo aspoň si to myslím, že už se rozednívá. Ale tady asi neplavu správně, protože si myslím, že ty chaluhy už by byly vidět. A nebo ne, jo, tamhle jsou, asi nejsou. Jo, jsou. Dobrý. Že to je paráda, já se ještě jednou nadechnu a pak si nazbírám nějaký ty semena. Místa v inventáři snad mám dost. Tak. Tyjo, opravdu mě to ale dost, překvapilo. A vůbec jsem to nevěděl, že prostě se mi tohle to může stát. I když jsem to mohl předpokládat, že jo, že tam, když tam jsou nějaký to snížení, zvýšení integrity toho trupu podle toho, co tam konkrétně postavíte. Tak jo. Takže já udělám ty vodotěsné přepážky a přepažím to ještě. Ty místnosti, kdyby náhodou se ještě něco takového stalo, tak ať mám aspoň část základny v cajku. Jinak to nemusí stavit podpěry, úplně nebyl dobrá rada v komentářích, protože ty podpěry to zvyšují tu integritu do vodost. Takže ty podpěry určitě jakoby se hodějí. Tak, kde to máme? Tady. 4x titan na jedno. Jo? Ale problém je, že já nemám titan. Proč to nejde? Jo, teď já nemám, já jsem blbej. Já jsem se nevyrobil tu gumu, že jo. To bych mohl zkoušet do aleluja. Tak, tohle to by mohlo stačit. Tak počkat, budu mít ještě? Nebudu. Takže ještě si nazbíráme nějaký titán. Já tu přepážku můžu nechat otevřenou a zavřít ji až v případě nouze. To si myslím, že jakoby klidně může vejít. Tak, nějaký šrot. Myslel jsem si, že ho budu mít dost. Ale není tomu tak. Ještě aspoň jeden. Caution, 30 seconds of oxygen remaining. Tak. Tak, uděláme si nějaký titány ještě. A tu silikonovou gumu jsou potřeba dvě ty semna, já jsem si tady vyhodil jenom jedno, že jo, jasně. Tak neřešíme, máme. A tady je potřeba jedna, takže ještě dvě přepážky klidně můžeme udělat. Jednu necháme tady. A jednu dáme úplně tamhle. Sem. Před tyhle ty. Před tuhle poslední místnost. Tak a tu poslední bychom mohli. A tu poslední bychom mohli si zatím nechat na později.
že tady budeme rozšiřovat. Blbý je, jo ne, ono se to stejně zavře samo. No nedá se nic dělat, tak to budu muset vždycky otvírat. Čekajte, ono to se teda už zavřelo, jak jsem od ní odešel? Ne. Ono se zavře asi po čase automaticky. Ono to není úplně špatný. Aspoň tady nezdechnu. Tak, takže tohle to si můžeme uklidit. A já jsem říkal, že bych si udělal nějaký baterie a vydal se na nějakou, zase na nějaký průzkum. Měď mám, já si nazbírám nějaký houby. Tak, to by mohlo stačit. Tak, nějakou měď. Ten energetický článek, ten velkokapacitní. No, to s tím asi nepotřebuji. Si myslím, že je potom na ty ponorky, že jo. Tak. Tak, měď si můžeme uložit. Silikonovou gumu si dáme. K houbám. Byť to zrovna nezní jako úplně chytře. Tak udělám si tři pípry. Tohleto akvárko, to je prostě nejlepší, to jsem hrozně rád, že jste mi to poradili, protože to mi ušetří spoustu práce s chytáním a tohle, že za chvíli už tam bude zase, už budu zase plný a bude to v pohodě. Tak, resakové jsou taky v cajku. Tak dobrý. No ale jelikož už je tenhle ten díl relativně dlouhý, tak ho asi ukončíme a na ten průzkum se vydáme až v příštím díle. Sice teda jsme toho dneska moc neudělali, ale bohužel ta nehoda zavinila to, že prostě jsem musel změnit svoje plány a opravit nejdřív základnu. Tak, je tu nějaký signál, nebo co to tu pípá? Jo, jenom lékárnička. Tak, OK. Takže jo, v podstatě jsme se nikam nepohnuli, jenom jsem trochu zvýšil přísun energie na základně, ale bohužel ta nehoda prostě zapříčinila to, že jsem musel trochu máknout. Ale myslím si, že zase je to zkušenost víc a v příštím díle teda se vydáme na ten průzkum a potřebovali bychom získat buď samozřejmě plány Simota, nabíječku článků určitě taky, anebo třeba bioreaktor, abychom měli větší přísun energie. Takže jo, já doufám, že se vám tenhle ten další díl líbil, pokud ano, dejte like, přečtěte si popisek videa, pište komentáře, sdílejte video, pokud ještě nemáte odběr, tak mě klidně odebírejte a těšte se na další díl, stejně tak, jako se budu těšit já. Mějte se krásně. Čau, čau.